Takže dobrý den, já vás vítám u mého videa a můj cíl je dneska nazbírat 60 XP. Takže jdeme na to. Za minutu později. Level 40 XP, 50 XP, 60 XP, druhá šance, 80 XP, 65 XP. To video končí. Děkuji, že jste se podívali na tohle video. Tohle video se natáčelo na Minecraftu. Kdo nezná tuhle IPinu, je to mc.minicere.cz 2.25565. Tento server je dobrý. Teď jsem momentálně tady já, Teron, Nefsus, Leon a 2 větka. To je 23.15. Děkuji, že jste si shlédli tohle video. Moc vám děkuji. Jestli vám se tohle video líbilo, dejte like. Moc děkuji lidi.